Stop. Tak, tady se teda zjistí. Na jedno by to do druhého. Tak. Tady je jedna garzonka, tady bez skříň. Tady už je cádro kartony. Ta umyvadla tady bude boiler sprchovej kout. Tady bude skříň, vstup. A tady bude místnost, kde bude ložnice a kuchyně. Kuchyň bude tady lesnatý. Tady bude jídelní stůl. Ven. A tady je kuchyň. Budoucí. Tak, teď se jde do druhého bytu, když se vyjde. Druhý byt, opět tady světlo. Tak, tady taky opět to samé, to zrcadlový. Skříň tady bude. Tak, tady bude taky opět sprchovej kout, tady bude umyvadlo. To je opět místnost s balkonem. Kuchyň. Kuchyň. Takhle se jde ven. A takhle je balkon tady. Let's. A zahrádka.